Prázdniny se nám přehoupily do své druhé poloviny. Venku svítí sluníčko a všichni dělají, co je napadne. Akorát, když jdeme natáčet ven my, tak začne pršet. Proto vás vítám z našeho studia. Začínáme. Dopravní podnik začal testovat hybridní autobus Solaris Urbino 12 Hybrid. Technologie spočívá v sériovém zapojení vznětového motoru s generátorem. Energie z generátorů získávaná z motoru nebo při brždění je ukládána do kondenzátoru. To je největší rozdíl oproti ostatním typům hybridních vozidel, které ukládají energie do baterií. Autobus pojme 120 cestujících, což je o 14 méně než stejně dlouhý SOR. Autobus můžete potkat na linkách 124, 133, 165, 175, 181, 207, 213. Jízdní řády spolu s podrobnějšími informacemi najdete na webu Pražského dopravního podniku. Zástupci Prahy a Pražského dopravního podniku podepsali dohodu s vlastníky pozemků u Krtské nemocnice. Vlastníci pozemků stáhnou své žaloby a tím odblokují stavbu stanice nemocnice Krč. DPP se zavázal upravit současný projekt tak, aby navazoval na projekty developerů. Plán je takový, že s otevřením metra D budou hotové budovy nad dotčenou stanicí. Vznikne takzvaná nová Krč. Nové vedení Prahy tedy plní jeden ze svých největších slibů. Bohužel s dalšími je to horší. Obyvatelé Krče totiž nedostali prostor vyjádřit své připomínky a byli Prahou obejiti. A metro D po druhé. Byly vyhlášeny první dva výsledky soutěže na výtvarné řešení budoucích stanic. Pankrác bude plný pohyblivých nanočástic, které se mají pomocí LCD obrazovek měnit spolu s denní dobou, jízdou metra a dalšími vnějšími vlivy. Strop stanice Olbrachtova zase vyzdobí čekající cestující, kteří mají zaujmout skutečné cestující, kteří se nudou budou dívat nahoru. No, popravdě, nás tyhle ty dva návrhy příliš nenadchly. Tak si spravíme chuť pohledem na krásně obrovskou zastávku v polském v jednom polském městě. Další pražské stanice budou oznámeny postupně během podzimu. Spolu s koncem výuky v Plzeňské ulici byla bez povšimnutí, avšak oficiálně, zrušena tramvajová trať kolem obratiště na Knížecí v ulici Za ženskými domovy. V souvislosti s budoucím rušením celého terminálu budou během srpna sneseny koleje staré vlečky do Ringhoferovy továrny a tramvajová trať by snad zatím měla zůstat na svém místě, i když bez provozu. Linky na Radlickou teď jezdí dříve nepoužívanou tratí v ulici Radlická. Po kompletní rekonstrukci náměstí na Knížecí by navíc měla být trať znovu jednosměrně obnovena. Což se ovšem bavíme o horizontu nějakých 10 let. Horní větev posázavského Pacifiku bude na podzim důležitým prvkem při modernizaci dálnice D1. ČD Cargo připraví tisíce tun cementu do Zruči nad Sázavou, aby posloužil na rekonstrukci dálnice. První dodávka cementu je plánovaná na 20. září. Vlak pojede z vlečky cementárny Mokrá výše společnosti Českomoravský cement. Ačkoliv je doprava suroviny na silniční stavby vlakem raritou, v minulosti už ČD Cargo podobné zakázky provádělo. Například v letech 2016 až 17 na obchvat Třince, či před rokem 2010 na stavbu dálnice D11. V prostředním voze jedné ze souprav metra na lince C jsou testovány další nová sedadla. Tato sedadla jsou laminátová a ve voze jsou dva typy. DPP si od těchto typů sedadel slibuje jednodušší údržbu a větší pohodlí. Testování bude probíhat minimálně rok. 30. července začal dopravní podnik instalovat do stanic metra bezkontaktní terminály na nákup jízdenek. Bude se jednat o podobný systém, jako je zavedený v tramvajích, zde ale rozšířený o možnost zjištění platnosti předplaceného kupónu. Autobusy v garážích Kačerov, Hostivař a Vršovice mají zrekonstruované myčky. Technologie předchozích myček byla jí zastaralá, například ve Vršovicích již z roku 1993. V rámci renovace prošly rekonstrukcí i haly, osvětlení, topení, kanalizace, rozvody vody, elektrické energie a stlačeného vzduchu. Všem dopravcům v pražské integrované dopravě ve Středočeském kraji budou na konci roku prodlouženy smlouvy až do roku 2024, na kdy je chystáno poctivé výběrové řízení. Údajně je to odměna za jejich vysoké investice do vozidel a odbavovacího systému v nedávné době. Pražský dopravní podnik postupně odkupuje z Myškovce staré vozy KT8D5. Ty si zde rekonstruuje na částečně nízkopodlažní tramvaje, které z pražského provozu dobře známe.
První tramvaje dorazily v roce 2016, tedy v době, kdy Express moderoval ještě Aslanex. Ale až nyní se rýsují první modernizované vozy. Dopravní podnik hlavního města Prahy vypsal výběrové řízení na pozici architekta metra. Náplní této pozice je zachování vizuální identity architektonických a uměleckých hodnot a nově navrhovaných i stávajících stanic metra, včetně informačního systému a funkce vestibulů, co by klíčového veřejného prostoru, píše DPP na svém webu. Kdybyste snad měli zájem, určitě se dopravnímu podniku ozvěte. Ještě letos začnou práce na hlavním nádraží v Praze. Jde o vybudování podchodů na Žižkov a rekonstrukci 5. až 7. nástupiště, což znamená nové zastřešení a obousměrné eskalátory. Podchod bude řešen tak, aby mohlo být v budoucnu vybudováno další 8. nástupiště. Letos se tedy dočkáme pouze provizorního mostku na poslední koleji pro vlaky, které po něm budou projíždět, aby nebyla výluka tak dlouhá a náročná. Dopravní podnik představil Retrobus. Jedná se o autobus Citelis s evidenčním číslem 3510. Dopravní podnik tento autobus po rozsáhlé opravě nabarvil do historických barev z 20. a 40. let, včetně dobových nápisů a znaků. Sedačky dostaly čalounění v hnědé barvě, které připomíná dřevěné lavice. Na křižovatce u výjezdu z tramvajového obratiště Smíchovské nádrží byly trvale odinstalovány semafory, protože bylo zjištěno, že to lépe funguje bez nich. No, Palmovka na takovou akci čeká už přes 5 let. Tramvaje znovu jezdí až na sídliště Řepy. Skončila tak měsíční výluka Plzeňské ulice. Sousední omezení mezi Smíchovským nádražím a Hlubočepy ale stále přetrvává a přetrvávat bude až do začátku září. Kromě toho je v průběhu také výluka v podjezdu na Zahradním městě, kvůli které neprojedou kromě tramvají ani autobusy. Náhradní doprava jezdí ze Strašnické přes ulici v Korytech, a to až do 26. srpna. Do 11. srpna nejezdí ani tramvaje po Palackého mostě mezi Palackého náměstím a Andělem. A od 10. do 31. srpna bude mimo provoz obratiště spojovací. Linka 9 bude ukončena přejezdem před křižovatkou a linky 1 a 11 se budou obracet na vozovně Žižkov. Do konce srpna také probíhá oprava mostu na pražském Semmeringu. Přes den proto vlaky linky S65 nejezdí mezi hlavním nádražím a Žvahovem. Do konce srpna vám dá pokoj také Express. Ale mezi tím nás můžete sledovat na sociálních sítích, kde stále aktivní jsme. To je pro dnešek vše. A na konci srpna, čus bus metrobus.